88 prostě, čau. To je fakt jak na motorce. Ne fakt? Tak jo, dostal jsem tady koloběžku. Jdem si spolu vyzkoušet, možná dostanu i tamhle ta, co je před náma. To je teda jakože o dost dražší. Tahle, nevím kolik stále, jestli nějakých 30, něco takového, ale tahle přede mnou to je za 100. A bojím se jí trošku řídit, no. Já nebudu kecat. Tahle to jako už jako zabere za plyn. Když tomu dám, pouštíme. Hrabeme. No chybí mi tady jako zrcátka, no. Jsem zvyklý se koukat do zrcátek. A tady nejsou prostě. Ale jsme tam, no tady takovýhle parádní štěrk. Takže bych to nebyl, já bych jako to tady nevozkoušel. To na dvoječku, jo? Na troječku ještě. Ježiši. No a to si počkejte na tamtu, jako to bude šílenost ještě větší. Oh. Dobrý, já mám jedničku. Už. Radši pomaličku. No ještě ne, ještě se mi nechce. Au, au. Už tady hodím trošku strašnou. Au. Jau. A vybiju tady celou baterku. Už je doháním, už se práší. Jo. To je jízda. Počkáme. Jedničku, jakože jsem jel pomalu. Co vy, slimáci? A už mi kleslo napětí. Předtím jsem byl na jedničku maximálně 22. Už jedu 16. Jsem tomu teď hodně dával. Na té šotolině. No jo, tomu se to jede. Má všichni větší baterky jak já. Já jedu rovně.
Máme tady teda jako střední třídu mezi tam těma. A jo. Je to takový prostě jako... Je to opravdu mezi, no. Obratnější jako... Asi bych řekl, že to je nejlepší z těch tří. Tam ta je taková moc jako... A fakt je dobrá, tohle, to se mi líbí. Je taková obratnější, ale má výkon ještě. Tohle je dobrá. Je fakt dobrá. Klučina nějaký na kole. Je za mě superová tahle. Jako jede. Je relativně i stabilní, řekl bych. Oproti tamtý velký. Ale nevím, jestli s ní chci na šotolinu. Jestli to chci riskovat. Vezmu to tady. Můžu na silnici, proč bych nemohl na silnici? Všechno mám, všechny papíry. Taky projedem na silnici, ne? Jo, zkontrolujeme, jestli svítíme. Jo, svítíme. Tohle není silnice. No, taky si hrábne, taky. A tady není normální cesta nikde. Blízko. Pětku a dáme tomu. Jo, ale to je fakt dobrá. Ta je dobrá, ta se dá i naklánět, to je fakt dobrá, se mi líbí. Bude asi nejlepší. To je obratný, to je fakt sakra dobrá. Jako kdyby měl trošku větší sílu, tak by to nevadilo vůbec, ale... Jo, tohle se mi líbí. Tohle je můj favorit. Tohle je fakt dobrá koloběžka. Je tady všechno jako co předtím, akorát není už žlutý je tempomat, tady není. Ale říkám, je stabilní, jede a hlavně je stabilní, jako to je u koloběžky super, protože to je to, co potřebuješ, když máš jako rychlou koloběžku. No, jedu tady prostě, čau. A je to pohodlný. Fakt dobrá. Fuj, dobře, tady jsem trošku udělal chybu já. No, víc jak se tomu nechce, ale škoda, no, škoda. Jako řekl bych, že výkonnostně bude teda asi, no,
trošku silnější než žlutá, ale je mnohem stabilnější než žlutá a myslím, že by měla i víc dojet. Ale to si nejsem jistý. Máš ji nejlepší. To je fakt jak na motorce. Ne fakt? Tolik zmizela baterky. To nevím. Ty pičo, no, hezký. Tlačený pružiny a je to velice pohodlný. Velice pohodlný. Je to velice pohodlný. Dobře, dobře. To nejede! No, tak tady máme tuhle druhou šílenost. Prej jsou povolený, přitáhlý pružiny a cítím tady bouračku, protože jsou křivý řídítka. Tohle je jednička zatím, jo? Jo. Brzdy nic moc, to můžu říct. Jednička ještě taky nejede, ale tady, hele, zkusíme, jo. Dvojka. Už hrabem. Jo, jede to. Jede to hodně rychle. Jsou i přitažený tlumiče proti tomu, proti té nestabilitě, co jsem říkal, že se to začne klepat. Takže by to mohlo být dobrý ve vyšších rychlostech. Já ale nejsem na to zvyklý, no. Nejsem. Zlatý motorky. Ty zatáčky jsou hrozný na tom. Mám každou chvíli pocit, že mi zůstane řídítko v ruce, jak je to vohlý. Ovládá se to takhle ukazováčkem, což je taky jako takový Ale dává to smysl, protože to opravdu tahá. A jedu na dvojku teprve, jo. Nevím, kolik je tam, jestli 5 módů. Jako když je to na ten nejsilnější, tak jako protáčí se to furt potom, no. Nejenom při rozjezdech. Nevím, jestli to má 15 kW, něco takového. Ale v elektrice, takže prostě ten krouťák, jo, je tam krouťák, no. Vezmeme to natočnou tady asi. A vezmu si na to okuláry. Jsem si že mám stojánek, dobrý. Tak okuláry nasazený. Necháme projet auto. A zkusíme si tam dát jako trojku, jo, ale musíme opatrně, by mě to nezabilo. Přece jenom jsem, jo, no tak tohle bude opravdu drsné. Ale zkusíme, jo. Za náma nikdo, před náma taky, tak dobrý, když tak můžu bourat. Jo, jako má to sílu hodně. Jel jsem na 600, 60 kW, 58. A můžu říct, že to má fakt podobný výkon. Jako pocitově, že jo. Se s tím nedá jako jezdit ani rychle. Ten výkon nemá kam utíct. Problém na téhle koloběžce asi největší. Že do země to nejde. Jo, kdybych byl těžký, tak možná by to bylo lepší. Ježiši. Ne o to, že ono to prostě hrabe furt. Že to nemá trakci žádnou.
Doufám, že svítím. Jo. A je to taky blbý v těch zatáčkách, protože když za to trošičku vezmu, tak ono se to fakt to kolo jako protáčí. Takže musím opatrně v těch zatáčkách. Jo, upřímně nevím, jaká je přední, jaká je zadní, no. Oucha v puse. Jako, není to stabilní, no, jako motorka, ale jako kdybych měl takhle výkonnou motorku. Ty bláho. A tamhle jako relativní rovinka. Ale jede tam auto. A cyklista, ho doženeme. No, 80, prostě prd za 2 vteřiny třeba. No, 88 prostě, čau. Jede to. Jede to až moc. Tak se na prasáka otočím s dovolením. Dám si tam trojku, ať mě to nezabije. A kecám trojku, jedničku. Už jede auto. Takhle vypadá rozjezd na jedničku. Nevím, kam jede, 40. No, nějakých 42 je maximálka na jedničku asi, no. Ty bláho. Tak to pomaličku bezpečně vrátíme. A už se těším na svoji motorku, jako. To je stabilita sama o sobě. I když to zanáší doleva, jo, ale proti tomuhle to je průser, jako. Momentálně mám plíchlou pneumatiku, ale čekám, že během několika dní mi přijde nová duše. Jo, vyměním pneumatiku a teďko o víkendu, co vy tohle video jako budete vidět asi, tak vyrazím do Alp. Natočím vám tam pěkný videjko snad. Budu tam 5-6 dní, možná 7, ale nejsem si jistý. Uvidíme, jak budu rychlej. Když mě podpoříte nějakým lajkem nebo nějakou aktivitou pod videem, budu moc rád a uvidíme se příště. Čau.